Takže dneska se tady zareagujeme na video od Selfishe, nejděsivější videa, které rozhodně nejsou pro slabé povahy, takže jdeme na to. Jdeme. Jako první se podíváme Sezerajc tam bude. na sérii videí, které natočila autorka jménem Katalína přímo u sebe doma. Všechno to začalo jako docela vtipná situace, kdy se autorka společně se svou dcerou snažila v prádelně odchytit potkana, který jim vběhl do domu. Dcera situaci natáčela na mobilu, ale jakmile se podívali na video později, humor je okamžitě přešel. Zjistili totiž, že tam rozhodně nebyli sami. OK, tak jsem zvědavý. Byl tam zvuk to je jedno. Sušičce někde. Co to je? Jo, oni zkoušeli vzít jako myš, ale pak tam byl nějaký zvuk, nebo? V jednu chvíli, kdy jsou dveře do prádelny zavřené, si můžeme všimnout něčeho dost divného. Přímo na druhé straně se objevil obrys hlavy, která jakoby byla přitisknutá a sledovala matku s dcerou. Nutno dodat, že na začátku videa tam nic takového nebylo a obrys se objevil naprosto odnikud. Autorka navíc přiznala, že se v této místnosti nikdy necítila dobře. Tímto to ale neskončilo. O několik týdnů později si autorčin syn hrál v té samé místnosti s autíčkem na dálkové ovládání, které měl zabudovanou bezdrátovou kameru. Když autíčko vjelo do prádelny... Kámo, tak jako, tohle by se mi, no vlastně oni to nevěděli. A kdybych to věděl, tak rozhodně do té místnosti nejdu a ani nikdy bych nešel. Tak natočilo něco opravdu děsivého. To auto má třeba 10 FPS. Ta místnost, kámo, to je docela velká, ne? Solidní FPSka to má, kámo. Ne, hej, co to je tady to? To je nějaký stín? Kámo, co to bylo? Slyšel jsi to taky? Nějaký neznámý temný hlas. Tady by to bylo za tím autem, autíčkem. Co to je? Ani to nemůže vyjet, nebo jako to auto. Tady se jako úplně toho psa, kámo. Co to? What the fuck? Proč se furt zavírá, otvírá? Já absolutně tohle nechápu, co se tam děje. Nechápu to, kámo. Se to děje? WTF? Kámo, co to bylo? Tam spadla nějaká ta věc. Ale odkaď? Kámo, tak to je úplně... Co to je? Na záznamu byl jasně slyšet neznámý tajuplný hlas, přestože v celém spodním patře domu nikdo jiný nebyl. To je divný. Hned potom kamera zachytila, jak se automatická dvířka pro domácí mazličky začala sama od sebe otvírat a zavírat.
Korunu tomu nasadil moment, kdy ze země vystřelil jeden díl z pěnové dětské podložky, jako kdyby ho někdo z taky utrhl a hodil ho směrem k autíčku. Vítr v tomto případě můžeme zcela vyloučit, protože ostatní díly podložky zůstaly pevně na svém místě. Pochybuju, že by vítr udělal to, že by se sami otvíraly dvířka. Že by mohlo jít od ducha její zesnulé babičky, která ji takto chrání. Tak kdo ví? Je možné, že v tomto domě opravdu existuje nějaká entita, která na sebe A je to nejdříve creepy, no. upozornila stínem a poté i fyzickou aktivitou? Co si myslíte? Mám. Nyní se podíváme na sérii videí, které na svůj TikTok nahrála autorka jménem Chazal Duro. Když to je na TikToku, tak nevím, jestli to mám úplně věřit, jo? Všechno Nebo to z TikToku začalo to je. jako sled drobných, ale podivných událostí v jejím bytě, které původně brala jako náhodu. Autorka bydlí úplně sama, takže jakýkoliv neobvyklý jev okamžitě zaregistrovala. Nakonec se situace vyostřila natolik, že musela uprostřed noci v naprosté panice opustit svůj byt a na internetu Tak uká. kde se emočně zhroutila. Pojďme se tedy podívat, co dokázala natočit. To se zvědavej. Když teda z toho musela odejít z toho bytu, tak si vidět, co to bylo. Zatím mě zajímavý, jo. OK, kámo, tak to je první věc. OK, tak. Pak chci vidět ten záznam, jestli to nebylo náhodou na kraji toho stolu a nespadlo to samo. Co se děje? A se to vypojilo z toho? Aha. Estaré con él en el momento de angustia, lo libraré, Co bude tady? lo llenaré de honores, lo formaré con muchos años de vida y le haré gozar de mi salvación. Cože? Já jsem to nevěděl. Ale jenom tam byl nějaký zvuk, slyšel jsem něco. Co to je? Ne, kámo. Tak tomuhle nevěřím úplně. Však když se na to podíváš, ještě to. Tak ona se na to dvakrát, že jo, to mátla. No. Tak jako já nevím. No vidíte? No ona se na to mátla sama, kámo. Tak tady to je nejvíc fake. Ona si to sama to rozsvícela. Tak tohle bylo nejvíc nahraný. Cože? Nechápu, co se stalo tady. A se na něj došáhl, nebo jak? Jako já nevím, jestli tomuhle mám vůbec věřit, protože když tohle to vidím, tak zatím tam nebyl ani jeden důkaz něčeho. Jestli tam spadlo tamto, OK. Mohla to být takový jakože náhoda. Takže nevím. Jako tohle nevím, jestli to mám věřit úplně, jako. Spíš si myslím, že to je fake, ale nevím. Když má se něco na stole. No, tak tohle už je jiná, kámo. Protože tohle se hejblo samo od sebe. To je jako nevím, no, tak to nevím. Jako zase mohlo to být z ničeho nic od sebe. Náhoda, víte co? První podivný moment nastal v březnu 2026, kdy autorka dělala běžný úklid a její mobil, který ležel na stole, z ničeho nic sám od sebe vystřelil do vzduchu. Ale
O několik dní později se situace opakovala, když zhasla světlo Když na to koukneš tady, jo, tak to podle mě udělala ona, jo, protože... v obývacím pokoji. To se totiž okamžitě samo od sebe zase rozsvítilo. Nejděsivější moment Nevím. to první vlny se ale odehrál u vchodových dveří. Když si totiž autorka uklízela své boty, tak bezpečnostní kamera zachytila, jak se papírová taška na stole sama začala od sebe hýbat, jako kdyby doslova ožila. To jo. Autorka taky navíc v viděl. ten moment ucítila fyzický dotek na svých zádech, přestože v místnosti nikdo nebyl. Tímto to ale neskončilo. Buď to je nahraný, buď to je dobře nahraný, anebo to je reálný, což nevím. Má další záběr. To je další záběr, teda vodní. Už tam je rozsvíceno, jakože když tam má zavříno, WTF. Kámo, tam je dostojí, to tam vidím. Kámo. Zase, nevím. Za těma dveřma může stát někdo z její rodiny, víte co, tak já nevím, prostě s tomu mám prostě věřit, ale nevím. Je to taky divný, no, nevím. Jako stojí tam něco, no. Tam jde vidět prostě ten stín. A on tam pořád je. Tam pořád je. Co to je? Jo, aha, takže ona musela odvět. A nebo tam byla, ne, ona tam byla sama. Tak to už je divný, to už je hodně divný, jestli tam byla sama. Vše vyvrcholilo jednu noc, kdy autorku probudil podivný zvuk vycházející z chodby. Proč by tam někdo Okamžitě rozsvítil, vzala jako. telefon a začala natáčet dveře své ložnice. Na záznamu je jasně vidět, jak se pod dveřmi najednou zhmotnil temný stín, který vypadal jako postava stojící přímo za nimi. Autorka v naprostém strachu vyběhla z pokoje, nasedla do auta a odjela pryč, přičemž zbytek noci strávila na parkovišti před svou prací. Když se druhý den vrátila, nenašla u dveří nic, co by ten stín mohlo racionálně vysvětlit. No tak... Chceš si se mnou pokecat a nebo nechci úplně. Nějaké děsivé Tak. téma? Sérii videí, které na svůj TikTok nahrál autor jménem Rodí Farias. Všechno to začalo v březnu 26, kdy byl autor večer sám doma a z ničeho nic uslyšel zvenčí své zahrady podivné rány. Původně si myslel, že jde o hluk z ulice, ale když se klepání opakovalo a bylo čím dál hlasitější, rozhodl se vzít mobil a celý pozemek jít OK, prozkoumat. nakuká. To, co se mu podařilo natočit, ale rozhodně nečekal. Chicos, yo voy a filmar esto porque después me dicen que es mentira. OK, já tam slyšno klepání taky, no. Escuchan ese ruido, ¿no? Porque Tak mě zajímá, co bude za těma dveřma. no puede ser. To je pes, chudák pes tam sám. Quiero que vean la hora que es de la Aha, mañana. ukazuje, že je noc. Hace un frío afuera. Tak ukáž, vyskočíte mi co? Quiero que vean. Ahí. Ta Acá židle. viene el ruido, desde hoy lo estoy escuchando. Hace un frío ahora. Tak co tam bude? Miren. Acá está el asador, Kam tak to vypadá divně. el pasillo. Jako kdyby tam jenom... Kam tam něco bylo, kam tam něco je? Víte tady to? Tam něco je. Víte to taky? Tam něco, kamo, WTF? Co to může být? A nikdo tam není. Klasicky, kámo. Quiero que vean. Jako jenom ta zahrada vypadá úplně děsivě, když to Me vidím. gusta, no se dejan de escuchar esos ruidos desde mi pieza, boludo. A ta houpačka se sama houpe. Kamo, tak to si dáš srandu.
Tak a v noci ještě. Tak to je konec, kámo. Odstěhoval bych se nahned. Prodal bych to a šel bych pryč. No tak. První děsivý moment nastal hned na začátku jeho obchůzky kolem domu. Jakmile autor vyšel na chodbu a namířil kameru směrem ven, tak zpoza zdi na malý moment vykoukla záhadná temná postava, která ho evidentně sledovala. Autor na ní okamžitě zakřičel a vydal se směrem k ní, ale postava bleskově zmizela v temnotě. Nutno dodat, že když autor došel na místo, nikoho tam nenašel, což ho donutilo pokračovat v pátrání dál na pozemku. Korunu tomu nasadil závěr videa, kdy směrem k autorovi to z prostě... naprosté temnoty z ničeho nic vyletěl neznámý předmět. Je možné, ještě že autor houpačka. na svém pozemku narazil na velmi agresivní entitu, která ho chtěla zastrašit? Bych to prodal a asi bych šel někam jinam, do no. naší nejužší komunity a vidět třeba videa i Mě nahráno na YouTube před Tak. více jak 11 lety. Celý incident se Před- odehrál na opuštěném Tak jestli před 11 lety, jak si myslím, že to real bude, protože tady ty starý videa, žádný AI nebylo a takový věci, takže si myslím, že to real bude. pozemku už v roce 2008, ale video se stalo tak virální, že se prakticky řeší dodnes. Autor se tehdy Tak uprostřed noci ok. vydal prozkoumat starou, polorozpadlou kůlnu, která stála na okraji opuštěného pozemku. Kolem panovalo absolutní hrobové ticho a autor měl u sebe jen obyčejnou baterku, kterou si svítil na cestu, což celé situaci dodávalo velmi napjatou atmosféru. Kamo, tak kde? To je jakože vidím, co to je. WTF? Ale já když jenom vidím, kde to je. Co to je? Fuj. Kámo, tak tohle, hej, tohle to vidět bych se normálně... nechci říkat co. Vyvrcholilo prakticky i hned, jak vstoupil do... A on, hej, on to ještě za ním běželo. vyřítila extrémně Mé bledá po čtyřech to a je, to divná je nějaký, postava, to je nějaký úplně zdeformovaný člověk, bro. která s hrozivým a vysokým skřekem zaútočila přímo proti kameře. Ten skřek jsem ani Autor neslyšel v moc. naprosté panice otočil mobil a začal z Co místa to zběsile je? utíkat pryč do bezpečí. Mnoho lidí v komentářích tuto entitu okamžitě přirovnalo k legendě známé jako Rake, pro kterou je typicky právě tento nepřirozeně rychlý pohyb a deformované tělo. Tak já si myslím, že to bude Rake, no. Víře v tomto případě můžeme zcela vyloučit, protože postava měla lidské proporce. No, tak Co si myslíte, že to bylo? člověk to asi určitě nebude, nebo nevím, jako. A jako poslední se podíváme na video, OK. které natočil známý youtuber Urbex Hill, který se v tomto videu vydává do již opuštěné školy, ve kterém jak nastaví kameru, Do opuštění školy kam? tak ji celou projde. My se podíváme na ty nejzajímavější chvíle, ze kterých opravdu mrazí. Doporučuji sledovat pozorně, hlavně kameru s nočním viděním. Chci vidět. Aha, tak on to streamoval, jak vidím. Co to je takový bordel, kámo? Do té školy bych ani nevkročil, fakt. A ještě sám v noci, to ne. On už je vevnitř, já si myslím, že venku. I could have swore I just saw something down there. Was that a shadow? Somebody rewind the live stream and look right before I pointed my camera over here. What was that in this window? V okně prej něco bylo. Somebody in the chat let me know. I'm gonna keep going. Kámo, čo do mě, tak tady ta škola. No, tak tam jít sám, to musíš mít jako fakt. Co to? Is it? To je bordel, kámo.
Tady je páska policie, kámo. Fakt, že jo, tady je páska policie. Tak tady se něco muselo stát, kámo. Tak tohle, už kdybych jenom viděl, tak ti říkám, že bych utíkal už odsaď do prkna, kámo. Se furt svítí. Má tady kameru číslo 2. There's so much noises in this school, y'all. Jsou nějaký zvuky, prej. I don't know what A it jich prej is hodně. at all. Somebody lit this on fire. What the fuck? Nejzajímavější chvíle byly určitě ještě předtím, než se vůbec dostal dovnitř. V jednu chvíli jsme mohli totiž vidět tento stín, který se A jo. pěkně. Já jsem se úplně nevšim. Přišlo ve chvíli, kdy byla kamera nastavena v této obří místnosti s pohodlím. No. Pustím vám ještě jednou video a zkuste sledovat pozorně. Ty dveře. Určitě hodně z vás si všimlo této temné A jo. postavy, která proběhla mezi dveřmi. Ty To, kráso, kámo. Já jsem koukal tady nahoru, jestli tam něco nebude. co ale hodně lidí nevidělo je, že se v podobné chvíli objevila No. i tato postava nahoře. Co Tak a to jsem se nevšiml, těch malých oken. Kámo, what the fuck? říkáte? Určitě bych No ještě kámo, no lidi, takže tohle to bude všechno, tady ty reakce od skeleta. Takže dejte like, no a zatím ču.